Listy rostlin nefotosyntetizují po celou dobu svého života stejně intenzivně. Na podzim můžeme sledovat rozdíly ve fotosyntetické aktivitě stárnoucích listů. Vybereme dva vhodné listy téže rostliny, z nichž jeden již jeví známky značné senescence. Ve stejných podmínkách okolního prostředí změříme okamžitou rychlost fotosyntézy přístrojem LI6400XT. Nejprve uzavřeme do měřící komůrky list bez viditelných známek senescence. Po cirka 20 minutách měříme po dobu 5 minut čistou fotosyntézu. Následně změříme tutéž hodnotu i u listu senescentního. I tento list však nejprve ponecháme asi 20 minut před měřením v měřící komůrce. Z naměřených hodnot během 5minutového měření spočítáme průměrnou rychlost čisté fotosyntézy, vyneseme do grafu a obě hodnoty porovnáme.